Zajímavou besedu s názvem Nebezpečný věk, zaměřenou na kriminalitu páchanou na seniorech v okrese, připravili poslední květnový týden policisté územního odboru Strakonice společně s Infocentrem pro seniory. Policisté provedli seniory budovou územního odboru Strakonice a ukázali jim současnou techniku používanou při zajišťování stop pachatelů. Kriminalisté během ukázky upozornili zejména ženy, aby nepořádek, například po vloupání do bytu, neuklízeli před jejich příjezdem. Pokud tak učiní, bývají obvykle snahy kriminalistů zajistit stopy marné. Senioři si prohlédli i klimatizovanou a profesionálně vybavenou střelnici v podkroví policejní budovy. Statistiky podvedených a okradených seniorů na území Strakonicka jsou varující. V roce 2011 to bylo 16 případů a jen 4 objasněny. V roce 2012 jich bylo 5, z toho 2 objasněny. Z 12 případů v loňském roce byl dokonce objasněn pouze jeden. Letos naštěstí došlo zatím k jedné krádeži, která byla objasněna. Pachatel vnikl do domu pod legendou, že je jejich známý. Představil se, následně se nechal pozvat na kafe, v bytě setrval a během odchodu požádal o zapůjčení finanční hotovosti na opravu auta s tím, že ji během hodinky vrátí a jako poděkování převeze plato vajec. To se nestalo, starší manželé následně druhý den provedli oznámení spáchaného skutku na policii, kdy pachatel byl po asi dvouměsíčním pátrání zadržen a obviněn ze spáchání přečinu podvodů. Policisté seniory upozornili, že rafinovanost zlodějů nezná mezí a proto by se všichni měli držet alespoň jedné důležité zásady. Nikdy nepouštět do bytu nebo svého domku neznámého člověka. Infocentrum pro seniory působí ve Strakonicích od 12. prosince loňského roku. S Radou pro seniory připravuje nyní další dvě přednášky. Jedna se bude týkat financí, kde se můžou seniori dozvědět, jak se chovat k penězům, jak si ochránit své peníze. A další, jakožto v tomhle na podzim poslední, by měla být přednáška s Českou obchodní inspekcí. Ty témata se jakoby ještě budou upřesňovat, takže bych doporučila seniorům, aby sledovali třeba zpravodaj nebo přišli do Infocentra pro seniory.